marmeládou a tam se zabývají jako ty zdobíčky, jako tam krásně. Bílkem. To stojí za to, opravdu stojí za to. Abych viděla, že to je dobře udělané, tak se to tady přejede, aby tam nebyly různé hrby. A když to, tak se to zase doválí a můžeš počkat. Vykrajuje se tak, aby tam toho vyšlo co nejvíc. A přitlač, aby to prošlo skrz. Dobrý, další vedle. Tak a můžeš je dávat. Můžeš ukládat, mělo by tak být 5 a tak 6. Co děláš sebe? Natírám perlu. Zajímavý pit? Tak to vypadá, jak se to peče. To nejde takhle malovat, to je neskutené. To je káva. Ale cukr, citronky trošku a bílky. Hlavně předsedit, ať vám tam nezůstanou z toho vajíčka takové. Protože a cukr cedit taky přesitko, protože vám to ucpe potom na to stříkaný perfektní. No a hlavně potom dobře promíchat, aby ta pěna byla pěkná hladká. Když si zkusíte, tak neměl by být ten cukr drsný, by se měl trošku jakoby rozpustit. Když si babičky, jak měla maličky polej, tak nebyly roboty, tak se to vařičkou a muselo se to minimálně 20 minut. Minimálně. Takže opravdu, aby ten cukr se roztopil, díky těm bílkům a tomu citronu, tak to chce. Zajdu k té paní, která mi to zpracuje, nebo Tuha? Tuha. Myslela jsem si. Trošku. Tady by měla ještě co si. A už se předtím peklo. Takže možná 15 roků. Možná i víc. No, protože vím, že jsem tu přišla jako na se podívat a ještě se tu peklo, ještě se stříkalo. A paní mi říkala, chcete si to zkusit? Já říkám, tak jo, vzala jsem pytlík a stříkala se. No, a Jarka mi tychová hned prý. Tak přijď, sama už stříkalo, to doby chodím prostě peču stříkám. To je krásné. Sami děláte. Kvítečka. A to tvoříte takhle jako podle své fantazie, jak vás to zrovna napadne? No, já si právě ráda hraju, takže Bo třeba obrovská trpělivost, že? si dělám si co chci, takže tady na těch malých to ani tak moc nejde, ale tam třeba jsme dělali bodečky a takové zvoneček jiný. Ale jak vás to tak napadlo, ten nápad vůbec? Jaký nápad? Čeho? Začít takhle zdobit pospolu. Takhle. Takhle zdobit pospolu, no, protože my to máme svaz žen do Weběře. Máme tam 90 členek tam máme, jo, v tom svazu žen. Je tam i pravda, že to já nevím, třeba od 35 let jsou 90 žen, ale je takové jádro, já bych řekla, 40 ženský, které tohle to napomáhají dělat. Takže my se sejdeme si tu ve svém volném čase, jsme ve svém a
si mi peče perníky. Já vám to děvčata řeknu, ale to nesmíte nikomu říkat, tam jde to bože natáčet. Jsme rádi, když si uladíme naší stažičku. Můžete si to pokládat. A smát se. A zvonky budou samostatně, se na to těšíme. Na ty Velikonoce a ty Vánoce, tak se těšíme. Že se tady zážitky za celý rok vykládáme. Ještě jednu rybu jsem tam našla. Vaši čokoládu a pak to vypadá. Milena dělala jenom 1 kilo, tak neříkejme, že to zapomněla. 1 kilo. Milena. Dobrý den. Můžu se zeptat, vy se přímo specializujete na chaloupky? Na dělání chaloupek? Ne. Tady? Každý dělá všechno. Každý všechno. A jak dlouho už pečete? Mluv. Po druhé. Po druhé? Takže my jsme začátečníci, takový tady jsou odborníci vedle. Ale jde vám to krásně. To jsou takové šikovné holky, že oni umí všechno. Oni šijou krásné panenky, dělají různé výrobky z textilu, ze všeho možného a umí. Tak to je krásné. No, to je krásné. A ještě jsou hezké. Máte takové nezvyklé perníčky. Krásné, že? Jak vás to napadlo? To děláme roky, ne? Máme v Kravicích nádherné. To je vlastně akorát na Ano, ale tam je bílková a čokoláda a tady ta je Čokolády a potom bílková polevá se tam tak se to tady A uvnitř je To už dávno panicová se začala léčit dopoledne. A my to pořád vylepšujeme a pořád to máme, každý rok to máme hezčí a hezčí. A pojď si vymyslíme. No a podle toho, když se peče víc a víc, tak asi je to tak. A ty opačné, tak to potíráte čokoládou a to je jenom cukrová nějaká? To je bílková. Bílková, jo? To je krásné. To zase tam kabeleme ten bílek a to vyčkají na čem zastavovat. A máme zvířatka, tam máme květí. Každý se to jako podívat tu fantazii, tak vidí, co tam je v tom. Jsou holky polotované, které ještě budou na svíčníky pak nalepit, že se domeček postaví, stromeček, zvířátko. Říkali, že příští rok už vám to bude asi i zpívat do koncova. Pořád přidáváte a zdokonalujete to. To je to. Kdybyste viděli naše prvodiny, já nevím, před 15 lety, že? Jsme to všichni učili. Nikdo není vyučený cukrař u nás. Ale rok co rok si přidáváme, podíváme se někde, to se nám líbí, zkoušíme, uděláme. Jsme se vás chtěli zeptat, kolik toho tak nabalíte za ten celý víkend, nebo za ty 2 dny? No, to záleží, kolik je napečeno kusu. Já nevím, takových z 35 kg mouky, to je vlastně asi tak polovina. Já nevím, počinu hodně. Tak pocitově, jak vám to přijde, jako, že je to řadové třeba. Tak kousku asi, si myslím. A baví vás to? Jo, baví, jak je to 2krát do roka baví. To máme jenom pak na ty Velikonoce a na Vánoce. Tak to jde, ale jako tak to mě nebaví. Pod rukama vlastně prochází všechny ty Všechno se to upeče, se to musí rozložit, ať to vychladne všechno, že? Protože potom to mohou zdobit a ukládat na sebe, bo jinak se to slepí, jak to je teple. No a potom vlastně, že mouky zdobí a já zase odebírám. To
jak dlouho se to peče? No hodně roků, 10 určitě, 12, 15, nevím, co to holky dělají. Já jsem to až podvěšila, že to pomáhá. Takže vy to stojíte. No tady asi 6-7 roků jsem to pomáhá. No a holky už to roky dělají. Ne, že se to tak zachová. No, a že jsou, jako, že vlastně jsou ochotné to všichni dělat, že? Dobré volném vůle, čase. dobré vůle, no. A vlastně, když to člověk chtěl fakt prodat, jo, tak to stojí hodně peněz. Ale tu nemáme velké ceny, protože děti ze školy chodí, že mají Kdy tam není žádné kafe, 5 korunku třeba, a teď já bych chtěl perníček, no tak může. Dáme perníčky a... A takové chaloupky to třeba stojí kolik? No, chaloupka 200 korun, ale stojí pěkná velká. Levné. Jo. Fakt levné, no. Na to kolik to dá práce. No. Děkujem. Je upečený včera a uvidíte, jestli je tvrdý nebo jestli je měkký. Zkuste. No měkký samozřejmě. To je úžasné. A teď by tě měl někdo natočit, jak ho koušeš. Že je fajný. No úžasný, je úplně nádherné. A to se mi tak líbí, že to zkusím taky. Aspoň vidíte, i chuďaka je a do té kamery, že to je voňavé, rozplývá se to, úžasného něco, prostě český perník je český perník. Ano, český perník je český perník. Ekologické, Danuš, ekologické. Ekologicky bio. Bio český perník. A to je výborná tečka, holky, to pan budete dávat do titulku. Velký báhané kolečka, aby bylo